Ahoj, já jsem Miki a dobrovolníka pro Smefér dělám už od roku 2017 a je to něco, co můžete dělat i vy. To, co mě na tom baví, je psát poslancům a poslankyním, domluvat si s nimi schůzky a snažit se na ně přímo osobně zapůsobit, aby oni podpořili zákon o manželství pro všechny. Kromě toho, že mám pocit, že je to užitečné, tak i pro mě to bylo osobně nesmírně zajímavé, protože se podíváte do sněmovny, zkusíte se skutečně promluvit s někým, kdo tu politiku reálně dělá. A navíc je to nesmírně jednoduché. Vlastně na smefér.cz jsou veškeré kontakty těch poslanců a poslankyň, takže jim stačí napsat, tak to můžete zkusit.